Ten chytá, ale ten chytá většinou, když není to normálně. To už není nikdy. A tak, no, chytá dobře. Tak chytá docela dobře. A tak Pojďte, kluci! Jde si odříznout, ne? Jo, my už jsme. Já musím nějak vyřešit odvoz, jo. Odvozu auto. Chceš jim se pošeptat, Sako? Beda. Jako na čumí, vole. Sám, vždycky tady to letělo, teď jsem to viděl, ne? On tam, vole, chodí pět lidí, ty vole. Já jsem zkoušel polet to, jak jsem střílel, tam ho to úplně hazu, jo. Ale jenom se tam od rejku koplý míč. A... Ten klobá se hezká, jo, nebo se tam se hodí. No, no. Vázíte se tam ještě pravidelně. Ale to zlovo máme z duchy, to minul. Matinda, čau. Láda Pepího. To už to píšný. Jo. Ta krutá, to je větší. Tam, kde tam bylo.